No ne, tady je napsáno, muži mají raději počítače, no tak on, když na počítači si pustí něco sexuálního, tak toto, ale ženy Facebook. No tak ženy, asi ano, tak to je podobná virtuální no. záležitost. Pak další zajímavý poznatek, tak jsem chtěl, jestli byste mě ho potvrdil, klesá zájem o antikoncepci. Prý. No tak možná to jde také ruku v ruce s tou klesající plodností tedy. No. No a oni říkají, že i tím, že mnoho žen i mužů preferuje single život. No tak ten počítač máte stále po ruce a je to stále dostupný, čili nehádá se s váma, vyplní vám, co chcete. A ono se to zdokonaluje, no, že jo, tam se objevuje teď ta virtuální realita, kde se objeví vlastně už reální partneři. Takže budoucnost velká, kybersex, no. No, ale teďko tady mám zajímavou věc, to řekl někdo jiný než vy, ale já jsem si říkal, že se vás na to zeptám. To řekl nějaký Sean Jameson, což je sexuální coach z Dublinu. Mm-hmm. A sexuální coach je tak trošku každý, jo. Ale tohle je ze serveru pro ženy, kde on radí ženám jak na muže. No a vy jste odborník a napsal jste o tom i knížky Ženská sexualita a tak. Tak jsem si říkal, že to s váma proberu. Tak tady první rada, jděte na to přes písmena. Škádlete ho zlobivými zprávami, když je v obchodu s potravinami nebo za prací. Vaše zprávy mohou být nevinné, pikantní i chlípné. Pošlete i fotografii, partner bude nenávidět, že vás nemá po ruce. Říká teda Sean Jameson. Co? No ne, jsem na nákupu a začne mi to chodit. No rušíte, to rušivé. Je to a ještě chlípný, nedej bože. Já jsem někde mezi cukrem, moukou. Nemusíte být sám, můžete mít sebou třeba jinou partnerku. Ještě tam můžu být s jinou partnerkou a začnou mi chodit. Teďko, od koho to chodí vůbec teda? Divný, ne? Tohle to mně přijde úplně dětinský. Vzdychejte po telefonu. Tak někdo to nabudí třeba zase na tu stranu. A, no ne, ale vzdychejte, to je myšlený pro mladý lidi, asi když jsou v té fázi tohoto valentýnského zamilování, ale je to taky divný, že zavoláte Jarce a ona, ahoj. To je první, co vás napadne, tobě je blbě, nebo co? No to nevím, takže, ale tady píše, že to zrychlí tep každého, no možná toho Jamesona, nebo jak se jmenuje, jo, Jameson. Ukazujte pokožku. A já vám řeknu, jak on má jako to. Přehánějte své pohyby, spusťte ruku dolů na stehno, upravte si sukni a dělejte něco, co přitahuje jeho pozornost. A on to nevidí, ne? To je telefonický kontakt. Ne, tohle to ne, tohle on myslí jako zase, tohle je rada ženě, jak svádět muže, že ona si upraví sukni a vy začnete jančit jako. Tak na každého zabírá něco jiného, no. No ne, ale tak celkově máte pocit, že to může být účinný, on tomu říká, ukazujte pokožku. Já ty univerzální rady nemám moc rád. Nemáte to rád? No tak já vám dám další ještě tady. Tohle je jako divný, vychutnávejte si lízátko. No, takový mnohosmyslný, že? No, jakože to je mnohosmyslný a podle kouče muž tohle vidí a není schopen zastavit své myšlenky. No, on asi ten Jameson sám je na tom blbě nějak. No, a teď tady píše, projevte nestydatost. Ukazováčkem pohlaďte spodní red. Na mě to nepůsobí moc teda. Co, ani? No, ne. Mohl byste to zkusit? No. Na vás by to taky nezabíralo. Ne, vypadá to naopak, no, že člověk dojet jako no, právě. No. Že jsem jako dožral. No. Bůh ví, co to je za trosku, ten Jameson, hele. No. A buďte nad věcí. A tady je, většina žen se nerada ukazuje. Ukažte mu pravý opak. No tady už je to takový, že to nemůžu ani číst. Ne, to nemůžu. Ale tahle, nastavujte se. Místo toho, aby slyšel ruce pryč, překvapte ho pravým opakem. Naklánějte se nad regálem v obchodě. Zařiďte, aby se váš zadek otřel o jeho trup. Tak jednak je to jako skoro akrobatický výkon.
Tak ono záleží, v jaké fázi toho vztahu to dělá ta žena. Dělá-li to třeba v prvních týdnech, tak je to docela dobré. Dobrý, ale po 20 ale letech... Ale se její zadek o váš trup... Když vám dá v sámošce zadek na trup, tak... Tak nevím teda. By mohla vyhořet, že jo? Jseš normální nebo co? Nehledě k tomu, že tam se leknete, že padá, že jo, když vám dá... Zadek na trup, no, to mě taky přijde divný. A pak je tady, dopřejte mu extra zážitek, vezměte si paruku a vyzkoušíte si nové, dobrodružnější já podle koučů. V paruce působíte jako neznámá osoba a mužské instinkty se vrací do okamžiku prvního setkání. Co? No, jako je nedůvěryhodné je to. A takový jednoduchoučký, ne, si dá paruku. Jako... A taky přece ta úměra toho času je tam klíčová, ne? Tak lidé mají rádi jednoduché rady, ale ty bohužel nefungují. Nefungují. Hmm. No ale tak k vám, když někdo přijde do poradny třeba, tak vy mu musíte dát komplikovanou radu teda? No my nedáváme rady, my tak to spíš rozebíráme s těmi lidmi. Hmm. A k vám přijdou i partneři spolu? Také na párovou terapii. Na párovou terapii. No a do toho opravdu se objevuje tenhle fenomén single, že jo? Že no. Ta žena si chce žít sama, ten muž si chce. No a pak se občas sejdou jako? Popovídají si, jdou na umělé oplodnění třeba. Jo, že si sejdou, aby si domluvili umělé oplodnění. To ten sex dneska už není... říkáme, podmínka nutná k tomu kondici osinekvanou. On nám vlastně vypad z těch elementárních, pokud se dostal jako do oblasti zábavy a... No tak i my dneska máme sex rekreační, to je pro sex zábavu, rekreační? Ano. Jo. A prokreační. Prokreační je ten pro tu fertilitu, pro to oplození. Proto... A on je sex rekreační, to já vůbec nevěděl. Ne, no, tak to nazýváme. No. A oni jsou nějaký zotavovny na to už? No... Taková sanatoria existují. Jo, ta, jmenují se trošku jinak. Myslíte, ta odpradávna? Červenou barvu mají většinou. Jo, to jsou takový hospůdky ano, spíš. Ano. Jako, ale tak to patří do té oblasti rekreačního. Ano. A sex sám o sobě, no tak nehrozí, že zanikne? No zatím je to osvědčená metoda. Jo. Většina lidí to baví stále. Jo. Takže myslím, že... Ještě má před sebou velkou budoucnost nějakou. Hmm. A prosím vás, z hlediska těch poruch je něco, co teda vy říkáte, nedotýkáme se a co se teda začíná projevovat jako víc, než to bylo dřív kdy jindy? No tak těžko říct, no ale dříve lidi asi prožívali ten sex niterněji, nebo ho brali spíš fyziologičtěji ve smyslu takové ty fyziologické, jsou celé cizí slova, takové té intimnější dotykové záležitosti. Dneska se od sebe tak trošičku vzdalujeme. No ne, ale jsou zase aplikace, které vám najdou partnera nebo partnerku na sex, dokonce co je nejblíž, aby to bylo jako rychle. To jsou ty kachny. Plavou, no. No a je nějaký doporučení třeba takový, jako co byste dal vy, mladý slečně, když dneska slaví Valentína, má první lásku, tak v této oblasti, že jo, na jednu stranu rodiče budou nabádat ke zdrženlivosti, ten společenský tlak je, že se všichni uvolníme. Jak byste to viděl vy? Tak to záleží na tom páru, každej no má... Tak dejme tomu, že ten muž by byl pro rychlej start a... No ona... také záleží, jestli chtějí mít děti, nechtějí mít děti, jestli by jim to vadilo v tu chvíli, kdyby ta žena otěhotněla, neotěhotněla. Těch forem antikoncepce je celá řada. Antikoncepce není pouze hormonální antikoncepce, máte spousty nehormonálních metod, bariérových metod, jiných mechanických pomůcek, které zabraňují nebo snižují pravděpodobnost toho otěhotnění. No a mluvili jsme o té mužské plodnosti a ženská ta taky ale se zhoršuje, že? A tak se vlastně přechází, tak bych řekl, se stává pomalu samozřejmostí to umění. Měli oplodňování. No. No a to má teďko nějaký úskalí? Nějaký problém? No, to jsou obrovské úskalí. Jo. To je velké téma, no. Tak třeba darování spermí, darování vajíček, náhradní mateřství, transplantace dělohy. Těch tak náhradní mateřství je, že to nosí žena, porodí to někomu a oni si ho vezmou. No, ono to není tak jednoduché, no, protože právně je matkou ta, co porodí to dítě, že? Takže to musí ale být... Ale je to takhle míněný. Ano, ano. Darování vajíček, to, že některá žena daruje své vajíčka jiný ženě a oni se jí foperujou?
Oni se oplodní a dají se do těla té příjemkyně, do dělohy té příjemkyně. Oni se dají do dělohy. No ale tak není to divný, že už se to takhle všechno přehazuje? No tak zase ten pokrok takový je. Existuje takzvaný social freezing, kdy se zamrazí vajíčka mladých žen, dokonce některé firmy jako Facebook to platí svým zaměstnankyním, že ve 30. Facebook to platí svým zaměstnankyním. No, no, no. A takže jim zamrazí jejich vajíčka a oni se oplodní, řekněme, po 10 letech. A ty zaměstnankyně klidně pracují a nechají se oplodnit o 10 let později. Což samozřejmě skýtá všechny možná rizika, jednak ta plodnost klesá té ženy, včetně toho, že má zamrazená vajíčka. Zamrazená vajíčka, ty má někde uložená zamrazená. Ano, v obance. Jako je spermabanka, kde jsou spermie zamražená, tak jsou O-banky, kde jsou vajíčka zamrazená. Ježiš, a nebo embrya také můžete mrazit. Embrya ještě. A když je to někde vedle mrazírny, tak může dojít k záměně. No ale dobře, takže ona má ty vajíčka zamrazená a po 10 letech řekne, tak si je nechám rozmrazit, jo? Oplodnit. No a jak oplodnit? Jako ona si je nechá dát do sebe ty vajíčka zase? Nebo se nechají oplodnit jako no, externě takhle? No externě se musí nechat oplodnit, protože oni už jsou vně té ženy, takže tak vy si musíte sehnat někoho, kdo je ochoten. No nebo teda se může vzít z vedlejšího mrazáku spermie nějakého muže. Ano. A můžou se oplodnit těma zmrazenýma spermiema? No v případě, zatím je to aspoň v naší republice, ale v severských státech je to ještě liberálnější, takže tam můžete použít téměř spermie kohokoliv a dneska musíte mít souhlas toho muže, který souhlasí, že jeho spermie budou za tímto účelem použity. Za tímto účelem anebo komu? Obojí. Obojí. No, to je dobře, obojí. Ne? No, to je dobře, určitě, určitě. Protože, ale diskutuje se o tom, teďka je vládní návrh dokonce, že by vlastně buď nesezdané ženy a lesbické ženy mohly ty spermie používat od kohokoliv. To znamená, tak jako jdete do supermarketu a tam si koupíte 5 rohlíků. Myslím, se zachová se tam, že ten muž je dává dobrovolně? Ano, ano, ano. By najednou někdo v noci nezabušil. Já myslím, jdeme pro odběr. Stávej. Ne, je to s jeho souhlasem. Nebojte, myslím, že teď jdu s mrazírem tady, Jaruna, ale vylez. To nehrozí zatím. Zatím ne, no ale kdo ví, no. No a pak je další, prodloužil se lidský věk, že jo? A mělo to nějaký dopad na sex? No tak, to je otázka, no jak u koho, no? Jak u koho? Někdo je aktivní dlouho, někdo skončí brzy, no. No to jste řekl zajímavě teda, opravdu. No ne, ale já jsem si říkal, tady se prodloužil lidský věk, jako délka života. No tak mělo by to být ty léta životu, ne naopak, aby jsme prodlužovali uměle ten život, to znamená ten život radostný, to znamená včetně toho sexu. Ale zase ti lidé se nemusí nutit do toho sexu, někdy takové to zestárnutí, milosrdné zestárnutí vedle již neatraktivního sexuálního partnera také přináší své, že to není povinnost. Že? No ale je nějaký recept vás jako odborníka pro zdravý sexuální život, co by měli dělat ty mladí lidi třeba kolem 30 teda? Do těch 40 nezahynou, že? No tak měli jako by... Jako z hlediska životosprávy je to důležitý něco? Nebo co je podle vás to důležitý? Kromě toho, že si rozumějí a mají to, ale tak z hlediska životosprávy nebo... Tak měli by respektovat toho druhého a v ideálním případě realizovat to, co si sami přejí. No ne, ale aby byli zdraví, jako, nebo aby to fungovalo, tak to je psychická část, že jo? Nebo oblast, ta je důležitá, ale myslím si, že hlediska ty fyziognomický, jakože... Tak jako v každé lidské činnosti ten trénink a opakování, udržování toho těla je důležité. A hlediska stravy třeba? No strava je to přeceňovaná. No, tak, přeceňovaná? No tak přeceňovaná, jako obecně samozřejmě zdravý životní styl je důležitý, ale no. To jestli... No ne, ale jestli něco vyloženě závadný. No závadnýho dneska no, ne, jako... je většina potravin. Ne, ale že byste nedoporučil například z hlediska nějaký sexuální aktivity, já nevím, kedlubny nebo něco. To je třeba moje doporučení. Podle toho, co chcete dělat s těma kedlubnama, že jo, kedlubna je... Ne, já myslel na jídlo. Jo, na jídlo, no to je jiná...
Super. Super. Jiná zelenina kořenového typu, jako je třeba mrkev nebo... Ne, to jsem nemyslel, ne. Tam, kam. Je vy jste pořád v ordinaci, hele, to nejde. Ne, já myslel, jestli máte doporučení opatrně s jahodama, nebo něco takového, že to se může projevit nějakým přebytkem nějaký látky, která pak nepůsobí. Alkohol? No, alkohol v malých dávkách, znáte to, v malých dávkách no, spíš stimuluje. V malých dávkách neškodí v jakémkoliv množství, takový aforismus, který není pravdivý samozřejmě, ale v těch malých dávkách působí spíš stimulačně, uvolňuje ty zábrany, zvyšuje libido do určité míry, ale ve vyšších dávkách je spíš takový zase deprimující a tlumící. No, vy toho Valentína máte nějak rád, teda ten Valentín? Já ne, já to beru jako takový komerční. No, to je netypický pro české země. Je to no, pravda. To je Valentín, je to, ne, ta to historie. To je vlastně náhrada 1. máje u nás. Pohnutá. No, nebo výprodeje po vánoční, že jo, to řeší. No. To je, ale to jste řekl hezky, že to je vlastně vánoční výprodej. Máj je čas lásky. No, přesně. No. Já taky na to vůbec nereflektuju. Ale to, o čem jste mluvil, že vlastně ten člověk, když si rozumě a tak dále, jak to všechno klape a podobně. No, ale na druhou stranu do toho vstupují tyhle ty věci, jako je Valentín, a oni vám to hučejí v rádiu, v televizi, všude. No, tak to pak má dopad na tu dvojici nebo na ty lidi taky? No, tak určitě, no. Tak lidé se chovají většinou podle toho, co vidí a slyší kolem sebe, že? No. Což není většinou reprezentativní a i ty módní časopisy a ty koučové, jak říkáte, což je opravdu dneska kde kdo, tak když jim opakovaně stále zdůrazňuje ty nefyziologické vlastnosti, které nejsou typické pro většinu populací, tak ty lidé jsou deprimováni a frustrováni tím, že nedosahují toho, co čtou v novinách. Že? No, ale tak, když to tak proberem, tak ten úbytek nebyl tak strašný, žádný zásadní proměny se tam za posledních 5 let teda neodehrávají. Ty trendy jsou daný, ale vyvíjejí se tak pozvolná. Jde to k těm robotům. Jde to k těm robotům, k těm razírnám. Umělému oplodnění, sex se vytrácí ze života. Sex se vytrácí. No tak ona je spousta jiný zábavy dneska, že jo? Máte televizi, pořady, že jo? Vtipné. To končí televize taky. Ta jde se sexem. No. Ale ty jdou spolu. Byli parťáci, ale... No ne, ale na druhou stranu jsou tyhle možnosti těch oplodnění a podobně a ještě se určitě něco objeví. Je tam něco třeba v těch umělých oplodněních jako trend novej? No tak to je science fiction pohledem třeba před 10 lety, no i před 5 lety, když jsme tady seděli, tak těch věcí se změnilo. Já myslím, to, co jsem tady řekl, je pro mnoho lidí šokující, že když to budeme ad absurdum, tak co se neděje tedy, ale jsme krůček od toho, tak můžete vzít spermii, vajíčko, to si necháte zmrazit třeba, užíváte života, za 10 let to dáte do dělohy, té surrogátní náhradní matky, která vám to odnosí, porodí, vy to při tom porodu tak jako vidíte, pak ho dáte na vychování, v 10, v 15 letech si to dítě vemete, nebo později, tak je to... Mě teď napadla ohromná, to možné. Vy můžete nechat někde spermie, domluvit vajíčko, a říct, že vaším dědicem bude to dítě z těchto dvou zmrazených, až ho rozehřejou v roce 2100. No, dokonce jsou mitochondrie, takže jsou zainteresovaní nikoliv 2, ale 3 lidé už v tom. Jo? Jak to? To jsou takové různé ty genetické... No tak ta genetická informace... No tak to ještě k tomu teda. Musí no. To ještě někdo odnosit, což se blbě zařizuje takhle dopředu. A kdo tam je ještě? No tak třeba vyloupnete jádro, vajíčka, dáte to do jiné buňky, takže tam vznikne ta genetická informace nejenom z toho jaderka, ale z té cytoplazmy nebo z toho obalu té buňky. A prosím vás, to ještě důležitá věc, když se vezme ta spermie, tak to dítě je pak podobný tomu otci asi, ne? No, majiteli té spermie, čili ten genom, který má po nese něm. V sobě, má po něm. No, tak ale z poloviny, že? Z poloviny. No a teďko ale se to nechá dát do vajíčka nějaký ženy, že jo? Mm.
Takže tam získá genom zase po týženě? No tak půl na půl, je půl to na půl. Tam je. A tam, když to pak dostane ta třetí nanošení, to už se tam neprojeví? Ne, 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 to takzvaně jenom odnos. To byla hruza, kdyby tyhle dva, ono bylo podobný pak tý, co? Tak, to by se jim vysmála. Takže to jsou obrovské novinky, no. No a kolik se takhle může třeba dvojice udělat dětí dneska u nás? No. Třeba každý rok jedno? No, teoreticky ano, no. Nebo když seženete více těch nosiček, tak teoreticky je to možné. No. Zákon to neupravuje. Zákon ne, to ne, nezakazuje. Čili člověk by si mohl udělat jako manšaft. A ono by šlo i víc ročně. No určitě. Že by člověk měl třeba 10 dětí stejně starých? Což dřív nešlo. No dřív to bylo reglementovaný, že i ten dárce mohl dávat omezený počet těch spermií, to znamená měl třeba, myslím, sedm dávek mohl si nechat zamrazit a ty se potom používaly. Ale samozřejmě v indikovaných případech, když ten partner té ženy byl neplodný, tak se to používalo. Ale dneska víceméně ty centrálně nezjišťují a říkají, že nemají povinnosti zjišťovat tedy, jestli ten partner je plodný nebo není plodný. Takže vy můžete udělat 10 dětí stejně, čili je to ročník, pak budete říkat, tohle ročník 2100, no, tyhle 10 a tyhle to je podzim další. To je samozřejmě nereálné, nereálné a prakticky se to neděje, ale kdybychom to dotáhli ad absurdum, tak možný. Různé mechanismy jsou možné. No. No a prosím vás, jak vy se cítíte? Teď se cítím velmi ne, dobré myslím, společnosti. Ne, ale jako člověk, který dělá tu gynekologii, tak nemá to na vás nějaký dopad? No, i když si to netaháte domů, jak říkáte? Tak co se týče těchto manipulací asistované reprodukce, tak jsou samozřejmě pro mnohé lidi, to je dobré zdůraznit, strašně důležité a umožní těm lidem, kteří opravdu nemohou mít děti, zázračné a velmi užitečné, o tom není sporu, ale dostávají se tam někdy takové sporné z etického hlediska faktory, s kterými ne každý nemusí souhlasit, já jsem musím poměrně konzervativní, takže s tím trošičku mám problém teda. Není-li to jednoznačně medicínská indikace a vloudí-li se tam nějaké já, trošku jiné spekulace, pohodlí. No, nebo to bychom mohli u nás zakázané, třeba určování pohlaví dětí a podobně, takže sice rodí víc kluků nebo holek, ale ve světě se děje a může dít. No ale tak na druhou stranu zase díky tomu může ta reprodukce pokračovat, děti se budou rodit. No tak obecně globálně žijeme v populační explozi, že jo, lidstvo je přemnožené. No. Neděsí vás to? Také, no, tak je to námětem různých knih a filmů, že? Ale, takže je to takový disproporční, že na různých kontinentech, někde jsou přemnožený, někde ne, to je. No ale tak já myslím, není to zas tak hrozný, jak se to někdy tváří, jak tady píšou, že už se spolu nestýkají ty lidi. Tak někdo jo, někdo ne. Někde se stýkají více, na některých kontinentech někdy méně. Někde méně, jsou ty zotavovny, jak říkáte, nebo ten sex se dostává do oblasti rekreačních zábav. No takový terminus technicus, rekreace a prokreace. No. Prokreace, no. No tak on na tom, že je rekreace, který pak je prokreace. A pak je legrace, no. A prosím vás, a jak je to s tím vývojem sexuality? Ta se taky mění, myslím, z hlediska těch orientací. Homosexuální, bisexuální. No, tak říká, ta bisexuální orientace je, ne že by neexistovala, extrémně vzácná. Čili bisexuálů je, že byste pohledali, myslím, že v tomto sále žádný nesedí. No, jestli někdo je, můžu si sem jít sednout. On je rozdíl mezi bisexuálním chováním, no. Takových tady je zase, jo. Určitě. Já tomu nerozumím, bisexuální chování? Bisexuální chování, že můžete spát jeden den s děvčetem, jeden den s chlapcem třeba. No tak když třeba jsem ubytovaný někde, no tak. No tak máte možnost většího výběru samozřejmě, jo, ale. Jako, že s ním spím milenecky. Jako milenecky, tak, nebo tak, máte jako, sex. Máme sex. Sex, ano, no. Koitus máte, ale. Třeba, nebo jiný sex. Ale když si můžete vybrat svobodně, tak většinou preferujete to pohlaví, který je vám bližší. Uh-huh. Takže proto ten heterosexuál, že by mu to bylo úplně jedno, jestli zvolí tuto dívku nebo toho partnera, to je raritní. No.
Jo? A to je bisexuál, je ten, který mu to vlastně... Bisexuál, tomu by to mělo být jedno, mělo ale být. Jak říkám, to je raritní záležitost. No, sexuologů vůbec tuto orientaci neuznává. No a homosexualita, to se pořád mluví 3-4%, tak se říká, že 14 a já nevím kolik. Ono tak... je to víc vidět, je to módní záležitost. Je to taky módní. A tak se o tom otevřeně hovoří. No. I ty 4% jsou někdy možná nadsazena. Nadsazena? Jo. No ne, já mám, už jsem to tady říkal, já mám pocit, že ta heterosexualita je jako v útisku. No tak ano, zdá se to, jako by ty menšiny... Člověk má takový provinilej pocit, ano, že je prase. Že je homosexuál, ano. No, tak, ale, jako zastaralý prase. No nenosí se to, no dneska jsou modernější jiné. Jiné, dokonce jsou takzvaní asexuálové. Prosím vás, co je to? No, ten jako to úplně odmítá? Ano, měl by to odmítat. Jakože no. To je něco? Něco tak jako nepřirozeného. No. Ale zase ten asexuál, to je otázka definice, tak ten by neměl mít vůbec myšlenku na sex, neměl by masturbovat, nezavadil by pohledem o hezkou ženu nebo muže, takže to je také spíš taková vágní záležitost. Tady. Ale tak mě to zajímalo právě, když to tady pan doktor zmínil, co si o tom budete myslet vy. A druhá věc je, že vy to znáte asi líp ty poměry mezi těma mladšíma lidma než my dva, že jo? A jaký poměry? No tady, co jsme tyhle probírali, ty. No jo, no tak jako ty znám, problémy no. Těch moderních jaksi prostředků, jako je no, Facebook. Jasně, no. A vy jste na Facebooku? Já tam jsem. A... Ne, jestli jste takový ten aktivní jako... Já jsem tak aktivní, jako nejsem ten typ, který by tam každý den dal, jako, a tak jsem si dal kafíčko a bylo to skvělý. A Jaruně se to líbí. Vyfotím vajíčko a řeknu, tak tohle je volské voko. No, tak to nedělám, ale většinou, když, když třeba se vrátím z nějakého večírku a jsem trošku třeba opilej, tak tam, já to mám jako, že já rád sdílím hudbu, tak mám pocit, že jako tam... Jako se sousedama, tak? Ne, sdílím na tom Facebooku hudbu. No, takhle. To je jediná, jako, je vlastně jinak to jako, je pro mě spíš jako zábava. Ale tak... A vy říkáte, když se vrátíte z večírku ožralej, jak často se vracíte takhle ožralej z večírku? Záleží, samozřejmě. No ne, tak když se to seběhne, no tak dejme tomu průměr na měsíc, no. Tak průměr na měsíc. No tak večírku kolik, 3, 4, 6? No. Tak, těch 6 třeba maximálně, ale to jde o to, co je pro vás večírek, kolikrát to jenom kdybo s kámošem. Jo, no tak dobře, ale těch, no. Každopádně se vrátíte ožralej teda. No pro ty ostatní to je večírek, pro vás to je třeba plán nuda, že jo? No, a co tomu říká vaše paní, když se takhle vracíte, nebo ona chodí s váma? Jak kdy? No, už jí to tolik nebaví, oni ty ženy asi jako dospívají rychleji. To bude vidět pan doktor no, tam. Nebo jakoby mentálně možná, no, že je to přestane dřív bavit než nás. Říkal já jste, mám že... pocit to rozmělčovat tu energii jako mezi ženou, mezi práci a mezi kámoše. A já mám pocit, že oni to je tak jako pak pomalu ten vějíř zavírají. No možná jí to baví, ale partnera. Ne s vámi třeba. No. Jste se tak křečovitě rozesmál, ale... A já nejsem žádný kor. A vy jste říkal, pane, to alkohol je zabiják na plodnost taky. Je. Yeah. No tak si ještě párkrát šamprle dejte, ale... Jako nepiju je... tvrdý. To není, jestli pijete tvrdý nebo měkký. Ten alkohol je zabiják sám o sobě, no, ale to je jedno, tak pokud vám nic nechybí zatím. Ne. No a na tu profesi to dopad nemá, že jo, na herectví. Ne, tak já to vůbec nezatahuju. A třeba v pohádkách hrál jste něco? Moc ne, což jsem rád. Já na ně rád koukám a vlastně jsem hrál v Sedmorkokravcích u Alice Nellis. Aha. A to mě vyhovovalo, to byl taky takový bratr hlavní figury toho prince charakterním, co hrál Lukáš Příkazký, který se zamiloval do té Bohdanky, co hrál Marta Isová. Já jsem hrál takovýho popletu bráchu prince, no, Bartolomě, Norberta, pardon. No ne, a tam ono to má dopad potom i na ty fanoušky, zejména na faninky trošku, když hraje furt ty debily. Má. Všim jste si? Já jsem žádný neměl, když jsem hrál ty debily. No, to je ten efekt. No, tak ten dopad, toho jsem se všiml leta. No, to, když člověk hraje debily, tak to jsem všichni pobavil, ale tím to končí. Přesně, je to tak. A tyhle ty pseudocharakterní, ty pak jsou obdivovaný, jakože jsou charakterní i v životě, že jo? Trošku. Taky jako dochází k tomu, často může dojít k té mílce, že je to prostě taková lidská... Je to princip herectví, že ten divák se stotožní s tím hrdinou,
tím pádem má, pokud je mu ten herec libej v té roli, tak je mu většinou milej i v civilu a naopak. No. No a prosím vás, a v takových těch seriálech těch moc nehráte, těch televizních, takových těch, co se dělají ty, nebo málo, ne? No ne, no, nehraju v nich. A proč se vám nechce? Já jsem si to zkusil jednou a byl jsem strašně rozčarovaný z toho, jak to probíhalo, no. No to jde šupem. Strašný, jako pro mě strašný stres, jako kdyby jakýkoliv zaměstnání mělo na svoji prostě na tu práci třetinový čas, tak je to šílený stres pro mě. Já v tomhle neumím pracovat. Já jsem prostě nasranej od rána do večera jenom, no. Když od rána všichni klepají na hodinky, že bude oběd. No to je, no to a když je oběd, tak všichni klepají, aby to ten oběd dojet. A když jste ho dojet, tak všichni klepají, že už je vlastně večeře. Takže se tam jako je to takový, je to stresující. Je to strašný, no. Já to vůbec neumím. Ne? A je to podle mě to devaluje to povolání, ale od jako všechny kameramany, režiséry, scenáristy, herce. Je to strašný sprint, prostě to je. Nemůže to nemít taky dopad potom na sex? Když pracujete v takovémhle časovém stresu. To tempo je skličující, no. Je to? Skličující? No, tak. Ale na druhou stranu zase uvolnění může být ten sex, že to je relaxace na druhou stranu. To je, no, to by mělo být vždycky, no. Jo. Sex? Rozhodně. No ne, jako relax, jo. Uvolnění. Potěšení. Ne, no plezír, to určitě. Plezír. Ne, ale tak tam je důležitý, když si s partnerkou také rozumíte, tak to je vlastně to hlavní, že jo? Tak je to půlka vztahu, dejme tomu. Půlka a druhá? Tak druhá půlka je asi, abyste si rozuměli lidsky, abyste si sami sebe vážili, abyste se inspirovali a myslím, že ještě tam musí být humor, no, který když vydrží dlouho, tak je to skvělý, ne? Jo. Ale, no tak to jste hodnej, děkuju moc krát, ale teďko mě řekněte k tomu čipu. To mám tamhle a pak už se o to nemusím starat, nic. Tak většinou na to chcete uložit nějaký data. Ne, ale jako není problém, nebo v noci, abych se neškrábnul. Žádná údržba s tím nesouvisí, nemusí se to nějak nabíjet, protože nepálí to nemá žádná pálí, ne, vůbec o tom nevím. Nevíte, dobře, no takže to je celkem, potom vpíchnutí bez problému. Jo. A teď si tam můžete dát nějakou aplikaci nebo nějaký ty, co se dávají jenom na ty data. Je to úložiště digitálních dat a já můžu ukázat jakoby tu vizitku. Takže bychom se propojili s palcem. Jo, když přiložím svůj telefon a můj telefon bude, možný, bude určitě extrémně pomalej a nebude to fungovat. Jo, já mám zapnutý režim letadlo. No tak. To si tady vypněte. No, protože jste říkal, že máme vypnout telefony, tak jsem dal režim letadlo a teď to samozřejmě nefunguje, že jo. No to máte pravdu. No. No, takže. Dobře, a teďko, jaký všechny varianty tam můžu mít na tom čipu? To znamená, vodemika třeba? Můžete to používat na cokoliv, co je schopný využívat jako úložiště drobných dat. No já měl tyhle ty. Typicky, když je to odemykání dveří, odemykání počítače, tak to je prostě nějaká identifikace. A nebo jsou takový ty NFCčka, že si tam naprogramujete, co vám má načíst do toho? Nebo jasně, mohl bych si udělat třeba, že mě to bude, já nevím, otvírat nějakou webovou adresu třeba na tom telefonu. Počkejte, jakou to má kapacitu? Kapacitu to má 888 bajtů. 808, to je málo, ale. Což zní jako, že je to hrozně málo, je to půl normostrany. Ale není to málo, já z toho využívám tak 20%. A je to o tom, že na většinu těch využití prostě stačí krátká data a pokud by člověk chtěl jako předávat tím čipem nějaký větší data, tak je to většinou tak, že jsou online a v tom čipu je prostě jenom odkaz na ty data. No a když třeba jsme se sešli oba takhle očipovaný, tak by šlo, že bychom, mohl bych vám dát já přístup k mému čipu? Tak já bych si ho mohl jako skenovat svým telefonem. Nebo že. No ne, abyste mě neskenoval proti mý vůli, že jo? Já budu na něco koukat, aby zatím. Já myslel, že řeknu, tak si to vem, mám to v prstu. A vy byste řekl, dobře, ale potřebujete nějaký přístup k tomu, ne? Abych vám povolil. To záleží na vás, jo? Vy můžete ten čipový implantát zahasovat. Může být volnej pro všechny. Můžete ho zahasovat, můžete ho mít jako volnej pro všechny, ale ta čtecí vzdálenost jsou nějaký 2-3 mm. No to je jasný. Že takže já bych vás tady musel ošahávat telefonem a pravděpodobně byste si toho všimli. Ne, ale oni, a na druhou stranu, ono to má určitě zase plno odpůrců, že vám říkají, že jste čipovaný jako pes, ne? Tak nejenom, že jsem jako pes, ale tak jako objevují se takové různé nehezké věci o mně.
Ne, to asi nemá co rozbírat. No to nemá, ne, tak to musíte brát jako zábavu, že jo. Tak já se tím vůbec nestresuju, jako, ne, tak ne. To jsou takový ty online diskuze pod články. A... Jo, online, no tak to je... Ale stoka internetu. Stoka, ale ono se to dá kdykoliv vyndat, ne? Jasně, ten zásah jako při vyndání je skoro stejný jako při té implantaci. Takže... A mohl bych jich mít víc, že jo? Jo, ale ono to není tak úplně jednoduchý v tom, ne. Že těch míst, kde člověk ten implantát může mít, je poměrně málo. Vhodné je právě to místo mezi palcem a ukazováčkem, protože tady je hodně tkáně. A je to bezpečné, jakoby. A člověk nemůže mít víc těch čipů na jednom místě, protože potom byste to přiložil ke čtečce a nebylo by jasné, jako který z nich se má číst. Dobře, a teďko třeba omdlíte. Funguje to? Tak to funguje pořád. Pořád, to ale vůbec blbý, jako ne? Není závislý to ale blbý, ne? Na mě. Že vám dá ráno a načte si vás. Jako... Otevře si komputer, řekne, podej tu pracku jeho. Jasně, no, mohlo ne, protože já jsem si říkal, že bych si to dal, bych si tam všechny piny na bankovní karty a takový. Víte to? No, ty hesla? To by asi nebylo jako úplně optimální. Ne, no nebylo, protože to má tohleto úskalí. No a na druhou stranu zase se třeba mluví o tom, že by se takovýhle čip dal použít právě na to, že když je člověk bezvědomý, tak by tam mohl mít třeba údaje. Základní zdravotní údaje, alergie. A nebo takový léky, pokyn, hoďte mě domů, nebo to. Jasně, no, nebo spálit a rozprášit. Tak my se snažíme koukat jako dopředu a zkoušet. No a vy tam děláte taky nějaký aplikace, že jo? Kde? Po paralelním polisu, ne? Nebo tam, co tak, by... No vy teď pracujete kde? No já teď pracuji v Creative Doc jako Creative datový Doc. Vědec jako a datový blockchainový vědec. Expert. Blockchain to je technologie, na který je vlastně postavený Bitcoin. A tam, ten, dělám teď krátce a v paralelním polis vlastně to není jako moje práce, to je moje hobby. To je hobby, no. A prosím vás s tím Bitcoinem, jak to teď vypadá? Tam pořád se hledá, já nevím, kolik se těch milionů, co se ztratili, 2014 nebo kdy, že jo? Tak ono jako Bitcoiny se ztrácí docela často. No, ale tam se Bitcoinů se nikdy ztratit nemůžou. Ne, ale ztratilo se ohromné množství, nebo ve velké hodnotě, to 2014 nebo kdy to bylo. Tak já nevím, těch incidentů bylo hodně, takže ani nevím, který byl 2014, jo, ale vlastně mě to ani nějak nestresuje. Ne. Jako... No, kdyby se ztratili ty vaše? Tak já ty svoje mám dobře zabezpečen. No, to si mysleli nebojím. Všichni ty, co o ně přišli taky. Tak to je otázka, protože oni měli třeba jako online na burze, kde vlastně nejsou pod jejich kontrolou a tam to někdo může ukrást, zatímco já ty svoje mám pod svojí kontrolou, já jsem jako svou vlastní bankou. Takže jako, jestli mě někdo ukradne, tak je to moje chyba. Prosím vás, a s těma čipama vyvíjí se to nějak, že už se blíží nějaký zase lepší? Tak teď se testuje lepší čipový implantát, který už není jako digitální úložiště, ale je to vlastně jednoduchý počítač, člověk tam může nahrávat i nějaký aplikace a to hodně rozšiřuje vlastně tu škálu využití. Jo, že bych si to frknul do hlavy, dal si tam telefonní seznam a já hruna. Tak daleko ještě nejsme, ale ne, časem bych, možná. Ne? Jak je to hlasový ovládání, tak už mi nebylo, ale já bych jenom řekl tomu seznamu, já bych na to jenom pomyslel. A pak bych řekl, já hruna. Hudba vzdálen budoucnosti jako je, že lidi se budou spojovat s technologiemi a třeba na nějaký jako nervový úrovni budou mít třeba nanoroboty v krevním oběhu. Cože budou mít? Nanoroboty v krevním oběhu. Nanoroboty v krevním oběhu. No, jako malý roboty a ty budou třeba vyhledávat nějaké krvinky. Nezdravý místa třeba. Jako, nezdravý místa. Nějak... Budou těžit hnis. No. Tam, kde nemá být. Něco takového. Jako. Jo, a to je dobrý, se člověk nakloní k holce a řekne, počkej, mám nanobouzy, protože se to není, ale... Kdyby jako byla vyšší úroveň zodpovědnosti, tak se ty lidi budou chovat líp. Líp, to je asi pravda. A pane Hubíku, a vy máte partnerku? Já nemám partnerku, takže se mě naštěstí vyhne ta dnešní sexuální diskuze. Nebo sexuální diskuzi nejde, ale protože by mě zajímalo, tak, jak takový člověk, který je takhle ponořený v těch technologiích, ono to je někdy těžší pro takovýhle... může hledat partnerku, která proto pak má pochopení. Nebo jsou tam taky ženy? Tak těch žen je samozřejmě určitě méně. Jak je to možné? V technologické oblasti, ale tak i v paralelní polis se pohybují. Ale oni k tomu ženy, všim jste si, oni ženy k tomu nemají takový obdiv, k tomuhle oboru. Jako myslím vůbec k IT technologiím a to. Tak já nevím, abych úplně neřekl. Asi jak který? No nevím, asi tak ta. Já to tak nevnímám, ne? Tak jako... Je jich míň, který se tomu věnují. Ale že pak, když doma si s ní chcete o tomhle povídat, takže není moc těch, s kterýma to jde?
Tak já znám i dost kryptoanarchistek, se kterýma se o tom dá mluvit. Jsou pěkný kryptoanarchistky? No určitě jsou pěkný kryptoanarchistky. A oni chodí hlavně do toho paralelního polisu? Tak to je takový kryptoanarchistický centrum, takže... No to asi tam rád zastavím. To my budeme rádi, když se tam ukáže. Ne, to určitě. Ne, a tak mě to zajímá, já mám možná zastaralou představu, že jo, protože proženický počítač byl takový, jakože to odtahuje toho muže, i když teď oni mají ty Facebooky a tak dále, ale ta kryptoanarchie, to jsem nevěděl, že to taky přitahuje ženy. Tak některý jo, jako to souvisí vlastně s osobní svobodou a s nějakým jako hodnotovým systémem a není to úplně nutně o technologiích. Právě technologie jsou zajímavé v tom, že postupně se vyvíjejí tak, že může používat čím dál tím víc lidí. Je to jednodušší a dneska už spousta těch věcí je na té úrovni, že člověk stáhne aplikaci, pustí a je třeba jako na takzvaném darknetu, jako kam se normálně nedostane. Může tam hledat věci, které na normálním internetu nenajde. A postupně se to stává mainstreamem vlastně, jo. Takže ze začátku to sice byla doména hackerů a IT zdatných lidí, ale dneska už to zvládne kdokoliv skoro. No a ještě mě řekněte, co kdybych vám to vydloubnul? Tak by to bolelo. No ale já bych načet ty data. Jo, načet. Ale to není potřeba vydloubávat, to mě načtete i přes kůži. Když budu mít NFCčku. Tak když já jsem odemknul počítač, tak... No ale vy si to nemůžete zamknout ten čip? Mohl bych ho zamknout, no. Ale já jsem teda ho schválně udělal tak, aby byl furt odemčenej, no. Ono by to bylo docela nepříjemné, kdyby mě ho někdo zamknul jako místo mě. A já bych ho pak nemohl jako zapisovat, tak to je nevýhodné. No, nebo co, kdybych vám ho prohodil? Že byste mě ho potají v noci vyndal a dal mě tam jinak. Proč v noci? Odpoledne? Ne, jedno, ve dne. Já myslím, že bych si toho všim. No ne, ale tak bychom něco vypili a pak... Byste řekl, co je to, řekl, osa, nech to bejt. No tak jako přišel bych na to, že mám jiný čip. No ne, ale že to je nebezpečný. Není to nebezpečný, to je, já nevím, to jako ten čip, to je digitální úložiště dat, vy byste mohl vzít lihovku a něco mě napsat na ruku a je to podobné. No nevím. No já vím. nevím, dávejte na to pozor a zejména potom s partnerkou. Aby mě třeba... No ona bude dělat, že vás hladí. No, přepíše mě čip, to. Dá mě tam ten vzkaz. Hele, to se bude zdokonalovat, takže časem tam bude plno dát, že jo. A zase ta bezpečnost bude úplně jinde. No a bude problém s bezpečností, ona se podívá na mapku dne, kde jste byl, komunikaci, všechno. Tak to už může dneska díky mobilním telefonům. No to je pravda, no. No tak ta kryptoanarchie v tomhle je jaksi něčím pochopitelná, na druhou stranu jsme obalený světem informací, kdy o všech všichni víme všechno už. No a právě kryptoanarchie nabízí tu alternativu, že lidi jsou schopni se anonymizovat a chránit svoje soukromí na internetu a vlastně se chovat svobodně v tom prostředí, v tom kyberprostoru. To máte pravdu a myslím si, že to stejně neprojde. To není otázka, jestli to projde nebo neprojde, protože tomu nikdo nezabrání. No nezabrání, že všech 6 lidí to bude dělat. Tak jako když se podíváte třeba na náš kongres v paralelní poliskem, se jako jednou za rok prostě sjede třeba 400 lidí a to jsou lidi, kterým stálo za to jako si koupit letenku a přiletět. Tady 400. No tak to vidíte, tak těch není 6, jo? No tak je jich 400. 400 a bude jich 4000 třeba, ale jak si svět to ne... Ale jako ve chvíli, kdy se jim to ekonomicky vyplatí, tak jich najednou skokově může být mnohem víc, protože prostě ten kyberprostor bude svobodnější než ten reálný svět. Nechci vás podceňovat, ale asi nemáte tolik finančních prostředků. Proč se tak rozesmál? Tak tam se taky smáli lidi, ne, tak jsem ale, se přidal, že jo? Ne, ale no to vím, já tomu jako rozumím trošku, ale dobře, tak že, kdo mě přidělí ty ostatní, co se s nima jako mydlíme o ten koláč? To není, že vám je někdo přidělí, jako to je volný trh, to je soutěž. To je volný trh. No tak když to osolím, hele, dám 10 komputerů silných jako prase. No, tak budete mít nějaký, já nevím, miliontinu výkonu té sítě nebo tak něco. No kolik natěžím, mě řekněte. Tak mám tam jako nejlepší grafický kartu. Osobním počítačem dneska prostě jste schopni natěžit třeba jako v přepočtu 50 korun za den třeba. Jo, je to tak, jako, že vám to... pokraje třeba náklady. Já budu mít plný pokoj, Almar, jako a pak... O čem se to tady bavíte?
To bychom vám těžko vysvětlili. To je právě ta budoucnost. Jako. Tak natěžím 50 korun za den, na to vy si tak natěžíte. Tak dneska ta těžba, jako to, co dělám já, tak to je jako pro zábavu, pro to, abych nějakým způsobem nabral zkušenosti a tak. Ale dneska vlastně těžba kryptoměn je profesionální činnost. To jsou vlastně velký datový centra, které se tomu věnují. A většinově je to jakoby v místech, kde je dostatečná zima, aby se to dobře chladilo, je levná elektřina. Takže třeba Island je taková jako dobrá země, nebo v Číně se hodně těží, protože tam mají elektrárny, ale okolo jsou lidi, kteří nemají spotřebiče, takže je potřeba hodně energie. Václav buď usíná, nebo přemýšlí, to nepoznám, ale no prostě je potřeba tolik energie na tu těžbu, že se zohledňují tyhle kritéria, že jo? No jasně, tak to je vlastně ten hlavní vstup, jako je, jsou náklady na hardware a náklady na elektřinu. No a když 50 korun denně, tak to uděláte 1500 za měsíc. To znamená, že uděláte 15 tisíc, 18 tisíc za rok, takže za 10 let 180 tisíc, to si uděláte na penzi, jo? Ne, tak já říkám, to je hobby, jako a bitcoiny já nakupuju a další kryptoměny taky prostě za normální. Bitcoiny nakupujete taky, ale co máte ještě, Zcash, bitcoiny? Ne, Zcash já vůbec nemám, Zcash já prodávám a teď jsem nakoupil třeba Monero, to je taková... Monero, to neznám. To je taky anonymní měna, podobně jako Zcash, to teď poje nahoru úplně jako, a není to investiční rada, jako... Ale Monero poje nahoru, a proč by mělo jít Monero nahoru? A tak protože je mnohem anonymnější než Bitcoin, tak se dá očekávat, že se bude používat na nákupy všeho možného. A ještě mě řekněte na Valentína, to bude zajímat hlavně kluky. Jak vy jako odborník byste se snažil poznat, že ta žena má zájem jako sexuální od toho partnera? To se mi nikdy nepodařilo teda. Se vám nikdy nepodařilo? Ne. Jak to? Já to nikdy nepoznám teda. No v ordinaci myslím v běžném životě. No já také myslím v běžném životě, já to neodhadnu, to je těžký, ne. Ne. Tak ty ženy jsou rafinované někdy, jo. To na sobě nenechají a znát. A to nemají ani něco takového statisticky prokázaného, že když já nevím, často se škrábe nebo něco. No tak ta řeč těla je důležitá, ty zornice mnohdy. Zornice, že se jí rozšiřují. No a to a člověk, aby s ní seděl takhle. A pak řekl, tobě se nějak rozšířili a vám řekne, ty jsi asi zešílel. Ne, zornice, no to se ale, jako když je intimní světlo, tak to už vůbec není vidět, že jo. Takže není nějaký takový elementární poznatek? No musí to zkusit vždycky, uvidíte podle té reakce. No mě to ne, já se ptám za mladý chlapce, jako. Jo, takhle, no. No tak no, oni to musí zkusit. Že bychom jim poradili také na Valentína, jako.